Hezký den, vážení přátelé. Vyzvedněte tento zlatý nůbet a přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Zlatý nůk je od svatého muže, který znají mistři každého oboru, což jim umožňuje vyniknout nad průměr. Přečtěte si pozorně tuto stránku a získáte jeden zlatý nugget, o který se již před mnoha lety se světem rozdělil jeden svatý muž. A každý, kdo tento zlatý nugget vzal za svůj a aplikoval jej do svého života, přenesl svůj život od prostřednosti k mistrovství. Odhalte i vy tento tajný zlatý nugget a uplatněte jej ve svém vlastním životě. Ještě dnes. Zabezpečte si, že směřujete tím správným směrem. Směrem k životu svých snů. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám hezký den.